Lidičky, máme tady pro vás něco, co nás opravdu vnitřně strašně dráždí, protože bychom ty telefony chtěli mít doma, taky jsou úžasný. A hlavně jsme úplně unešený z toho designu. 3 telefony Honor 8X. Možná to víte, určitě jste o tom slyšeli, máme tady takovou speciální soutěž, ta končí až 25. listopadu, no i když až, je dobrý až. Se do toho zapojit co nejdřív. Až to město samozřejmě nemyslím. Jo, 25. a 26. o den později, až to ukončíme, to tak, taky v Mixer Show vyhlásíme teda, kdo vyhrává. Hrajeme teda o 3 telefony a váš úkol je, abyste použili svoje tělo a vyfotili se ve tvaru X. A jak udělat X-ko sám, jako to neuděláš, že jo? No nějak to musíš vymyslet, no. Možná, ve výskoku možná, X-ko, nebo... ale jako selfiečko to dělá dobrý. Je to pecka. Samozřejmě tam je potřeba mít ty správné hashtagy, aby jsme vás mohli odchytit potom. Budete tam mít skvělý luxusní fotky od moderátorů, jo, potom jako na památku. Ježiš, to chce každý, no. Takže ty hashtagy jsou, až se vyfotíte v tom tvaru X, jakkoliv, to chce prostředí, nápad, že jo, bejt kreativní, aby to bylo zajímavý, aby natočit. Potom jsme vás vybrali z toho všeho množství. Fotek. Takže jeden hashtag Honor 8X. A druhej Očko 8X, jo, samozřejmě, protože to je Honor 8X. Jo. Takže foťte, na Instagram házejte fotky, ať je to co s největším nápadem, může to být samozřejmě i video, když tam budou hashtagy, tak to platí, s tím, že teda udělat z těla X. Nejlíp, když využijete třeba víc kamarádů. Hmm. Ten telefon je nabušený, má neuvěřitelný foťáky, že jo, 16 mega, 20 myslím potom, ten druhý. S tím teda, že tam jsou různý vychytávky, pecka je, že to je 8 jádro, takže tam nebudete mít opravdu problém cokoliv rozdejchat, rozchodit, aby to krásně jelo. Display naprosto pohádkovej, ty barvy jsou neuvěřitelný. Taky to má jako vychytávky, aby ta baterka taky něco vydržela. Takže já věřím, že budete nadšený, až to budete mít. Nenatéč mě, nefoť mě, prostě to je strašný. Ne, ale chápeš, že ten výherce to potom bude mít tohle natočený, jak o tom mluvíme, no, ne? To je skvělý. Jasný. No. Takže foťte ještě jednou ve tvaru X a hashtagy Honor 8X a Očko 8X. A my jdeme ještě za našimi hosty, což je Anička a Luboš. Vy jste si dělali nějaký tady zase selfiečko, nebo? Jsme ti pomlouvali. Koho z nás? Oba. Oba. A to se takhle dělá, jako když jsme pryč? No, to se zády dělá. Přesně. Taky takže vy jste se nehádali, vy jste jenom prostě jenom tak debatili. Mm-hmm. Tak. Dobrá. A co jste točili za videa, mimochodem teď? Teď jsme dávali stories. Ale asi na popátý. A nemohl jsi mě tam označit, proč? Chtěl mě označit na Instagramu. Mm-hmm. Proč? Nešlo to. Já jsem pro ně úplně mrtvý, no protože jsem smazal ten Instagram. Nemáš Instagram? Dědek starý, nebo Instagram? Proč? Ne. Jako nějaký vysvětlení? Protože to úplně jiný. Ale tyjo, to je vysvětlení. A nebo na tvůj. Aby bylo o čem mluvit potom tady. Ne, žádný vysvětlení, jenom jsem prostě do toho čuměl fakt non-stop, jako. Takže polovinu času jsem ušetřil, ale je to divný, já vás... Tak jsi měl sledovat jiný lidi. A ráno, když staneš, co uděláš úplně jako první? Co uděláš jako první úplně? Chceš vědět. To nechce. A ty to víš, Luboši, co děláš? Jako protože si chlap, tak se neptám, to samozřejmě vím, ale co děláš jako první? Jdeš na Instagram? Ne, na Instagram nejdu. Jako úplně první sociální si dělám první na Twitter. Na Twitter. A pak jdeš? Na Tinder. Potom Messenger. A pak? No a potom ten Instagram. A kolik to zabere to kolečko třeba? Ráno. Taková tata. No, taková tata, co opakuješ hned na konci toho kolečka. To je maraton, chlapče. To je pořád kolečko, že jo? No, tak zabere to nějaký čas, no. Nějaký jo, viď? No vidíš to, tak to je přesně ten důvod, proč on to jakoby... Ne, ale já to chápu, ne, Anička tady třeba s náma sedí a Noma od začátku se nepodívala, jak je slušná Noma do telefonu. Ten mazec, jako. Ano, pravda. Jsme mají koukali, okay. Luboš, ten taky, jo, ten prostě, ten no, si říká, jsem tady prostě hostem, tak budu koukat na lidi, vi. Ty stories, co dělali, tak to jako v pohodě, to se nepočítá. To se nepočítá, to se zví. Ne, ale jak vy jste teda na tom ve spolupráci spolu, protože já jsem viděl videa třeba poslední nějaký, co jste točili, líbilo se mi to moc. Děkujeme. Tak se takový vztahový vyloženě ze života. Máš dobrý vkus. Děkuju, ty taky, chlape. Já to třeba neviděl. A točíte tam prostě, co dělá třeba kluk, když se mu nelíbí holka a ona se ho snaží zbalit, že jo, to jsem viděl. No, to pak bylo, naopak to bylo nějak opačná jo, situace. Jo, vždycky tam vymyslíme něco takového, jako co tak na nás sedí. No a je nějaký plán teď teda, co bude následovat, protože budete držet tuhle vlnu takových těch, pak jste byli v poradně, že jo, třeba. Jo, to mě bavilo, to bylo dobrý, to jsme točili v létě. Byli v červenci. Asi by to chtělo druhý kolo, že? A furt to nepomohlo, veď. A furt nic. Hele, nemáme asi úplně přesně, jako že bychom věděli, že příští týden natočíme takový video. No hlavně většina youtuberů se třeba dělá několika stránkový scénáře. Fakt a my jako youtuberi? Opravdu? Scénáře, no, ale pěkně fest. Určitá skupina, a my jo. Jako většinou si napíšeme do poznámek, nám bylo a... Ne, teď už začali jsme dělat pořádnější ty. Já ne. Já jo, teď jsme to v tom Wordu, to. Tak jo, tak my je necháme se vyčukat, ať se pohádej zase a... Ne, tak... Za chvilku budeme pokračovat, jo? Snažíme se, aby to bylo samozřejmě tip. Za chvilku to dorozumím, jo? Ach
Počkej, já jsem jednou chtěla něco říct. Prostě, to je tak, když jste jediná ženská holka ve společnosti mužů. Tak, děkujeme za krásný konec. Jsme zpátky, další nás čas. Kluci, už to odpojte. Už to odpojte.